Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy Lost Hill Country na Farming Simulatoru 22. Vítáme vás tady, je nás tady dneska docela dost, takže se asi podělá nějaká práce. A já rovnou začnu tím, co tady máme novýho, což je mod do Farmingu 22 na vytvoření si vlastního merče ve hře. Takže můžete vidět, že tak jak máme náš merch, normálně i s logama, poprosím třeba Honzíka, kdyby přišel blíž ke mně kousek. Víte, že to logo, který jsme doteďka měli na prsou, ještě starší verze teda, protože teď budeme mít nově místo loga ten kombajn vepředu. Tak máme vepředu logo, vzadu ten nápis náš a s tím teďka budeme tady teda běhat. Takže to je jedna novinka a já teda poprosím kluky, ať se vrhnu na nějakou práci a já se portnu teda s Ondrou na naší novou vinici. Od nás vyhání do práce. Abyste viděli, co tady Ondra vytvořil. My tady just budeme stát. Si samozřejmě zase zapnu jinou klávesu než Easy Development. Já bych mohl vlastně přes něj i lítat, veď. To bude taky dobrý. Spuštění. A nic, tady jdeme asi robotat. Nenašel jsem tam letecký režim, ale vím, že tam někde je, no. Kam se tady můžu portnout? Kondrovi domů. Letecký máš pozubený kolo hned ve prostřed nahoře. Jo, aha, tak já jsem byl na té postavičce. Tak, jsem tady nahoře někde, ty si říkáš, že to je... 19. 19. Jo, takže tady. Tohle teda byl malinký tadyhle vejmenek Ondry, protože Ondra samozřejmě bydlí tady na tom zámku. To je vinohrad. No, ten barák vypadá trošku jako zámek. Takový malý panství. To je vinozámek. Vinozámek, tak měl tady Ondra takový malý vejmenek. Chlastali jsme z toho celou zimu. A bylo mu to málo, tak si tady přistavil. Trochu vidic. Ty kokos. Jsou to aspoň různý druhy. Takže teď je to šato, jo. Kolik máš řádků? Řekni nám, kolik máš teď řádků. Tohle musí vědět. Vy jsi se rád ženě, tak je to docela důležitý údaj. Já už jsem ženatý. Já myslel takhle, víš, jako mezi vinařema. A kdyby jsi chtěl ženit mezi vinařema? Tak tam dostaneš většinou, dostane nevěsta jako vino, že jo, dostane nějak několik řádků, že? Jsem můžeš spočítat, můžeš dát soutěž. Aha, typovačka. Tak můžeme brnout, kolik je tady hlav, ne? Tak máte hezky rozdělený, Ondra. Kdo viděl poslední video, tak já jsem ho tady na konci sebral misi na hnojení na tomhletom poli. Takže víte, že to bylo celý v kuse, jedno velký pole. Ondra si to tady krásně takhle rozdělil. Takový nemá hezkýma cestičkama i s travičkou. No to jsi si teda vyhrál. Jak dlouho to dělal, Ondro? Jen 3 hoďky. Už jsem věděl, jak na to. Jo, ty jsi to vyzkoušel na Itálii už, viď? Ne, na Itálii, v Singlu jsem to vyzkoušel přímo na tomhle poli a dneska už jsem věděl, jak. A kolik mých prasat tě to stálo? Jenom 15. Hele, jenom celý ten prasečák nahoře, celé, tak. Šli i s těma prasečákama. Jo, no. Ale jako, ale my jsme fakt žádný jako nedali ani neprodali, oni měli červenku, fakt, nekecáme. Jo, jako, živočichách, to musím potvrdit. Jo. A ty kravičky dostali, to se nafoukli a umřeli taky. Ale ty, opět ty rozhodl do důchodu, tak ale si nejdřív musíš toho svýho nástupce tady za školy, on se tady minule celou dobu ptal, čím má co krmit a tak. A kde máš, ale teď on už to vím. Co vozíte vůbec? Musíš paťačku? Mu ukázat, co si kam uskladnil a tak, aby ne, věděl. Já nevím. Teď už to vím. Přečetl si pozadu. Tatru nebo co budem vozit, nebo co? Prosím tě, hříbečku, já teďka zavážím ještě siláž celých rostlin do jednu prdnu do toho, do nového města, jednu do Lomnice. Ale jinak si myslím, že je možný
třeba prodávat tu slámu ještě slámu, trochu. No. Nebo seno, teda seno. A slámy je víc. 17 se může dát vápno. Jo, no. Na louky se může vozit digestát. Taky. Jak tam byl dokonce na Discordu, byl nějaký rozpis, ne? Co na zvoraný pole se může dělat záhon. Já na to vypnu schválně. A můžeme tak... Můžeme sejít. Plánovaná práce, tak hele, pole 17, oba je hotovo, takže 17 vápno, pak záhon a osvět kukuřicí, zaválet a pohnojit a louka 18 pohnojit digestátem. No, brambory se můžou sázet, cukrová řepa, oves sejt, pšenice, ječmen se může sejt. No, těžko, ale teď, když tady nepodařilo rostlináři to načíst, tak kdo nám řekne, na který pole co? No, já můžu vápno, jestli tady se napojí. Tak může se vápnit, může se dělat záhony na těch povápněných polích, všude jsou je orba. Je to tam povápněný. Vlastně jenom orba a vápno, my jsme říkali, že záhony se dělat až na jaře, veď? Může se dělat příprava, všecko na setí, kam práce dost. Na tak polích. Já vezmu vápno. Jo, 17 je nová vlastně, tak to se může povápnit. A ostatní všechny tyhle, ty, co jsou vlastně povápněný, bílý, tak ty se můžou dělat předsetová příprava. Já klidně to, já klidně půjdu bránovat. Mě to baví. No, klidně můžeš. Takže... Já vezu vápno teda. Kdo chce fekál třeba, může ty louky všechny, co máme, tak se může na ně hodit digestát. Jdeš hodit to vozit. Co? Já půjdu na fekál. Jo. Dobrý. No, ale tohle není tak nutný. Nebo ještě uvidím, než tam dojedu. Nastavte si automatickou dávku na ty louky a... Ať se nám to vyrovná. Lidi z tátu máme dost. To jsou ty zelený brány tady, že jo? Takový ti... Jo, pod střechu. Tmavě zelený, světlo zelený. Jo. Jaký fekál, já chci fekál. Ahoj, kdo přišel? Ahoj, Skada Želvičko. Ahoj, tady. Čau, Skadíku. Nazdar, Želvičník. Ty s námi mluvíš ze záchoda? Nebo ze záhrobí? Neříkej mu, mi telefonuješ ze záchod. Já tady jedu s vápnem na 17, jo? Ne, nekupoval jsi z Apple třeba v Turecku taky? Prosím, bardzo. Ne, kupoval jsem toho, no, takového toho za ty miliony. Virtu. Všechno je lepší skladníku k svátku. Jo. Všechno je lepší k svátku. Zdraví. Tyhle ty merchový trička tady ve hře si nadělil skladník. Svátku. On na tom už před dovolenou začal makat a dneska to dodělal, tak jsme to hned nahráli. To je samozřejmě jeho práce, takže děkujem. Je super, že když jdu v tom traktoru a dám pohled normálně zvenku, tak ten meč je vidět. Všim si skladíku, že jsem tě pozdravil po vašem. Já jsem si říkal žádnou ruštinu ani turečtinu, nic takový. Já si myslím, že to ani nečet všechno na tom Messengeru. No. Je to Maďar. Češ, sklad. Počkej, to není Maďar, to je Polák, ne? To je stejný. Já jsem momentálně Turek, chlapci. Ještě máš hodně klobouček na hlavě? Tam si bude salam alaikum. Nosíš květináček na hlavě? Květináček. Já nevím, jestli jsem to dával, doma jsem to na Discord. Ne, nedával, to bys tam mohl dát, to je super. My jsme to na sebe o tom bavili, že to byla super fotka. Jak si to doma mě koukal na moře v našem tričku. Ale to myslím, že máte na hlavě. To jsme se to bavili, no. To uvidíte až po zajtří. Tak já teda jdu na 17. Já tam jedu tam z vápnu. Tam je jedna z 35. Cože? 1.35. No já s tím vápnem jedu na 17, ne? Na 17 ještě není vápno, jo? No to už tam jedu. Aha, jo, jo. A jo vlastně, to je to nový. Tak jo, tak 35, která? Ačko nebo Bčko? To uvidím. Itlečko. Ale pan Týrovec. Všechny. A pan Týrovec. Já už jsem potkal takových lidí. Ten Peťa už to schodil. Všechny, který jsou povápněný, tak se může dělat záhon.
Počkej, on Peťa odešel, já si myslel, že to zkusí ještě repete. Ne. Ne, ne, tak on asi restartuje internet, ne? Jo. S tím mám neblahou zkušenost teda, protože já když jsem včera restartoval internet, tak přestal fungovat úplně. A to jsem měl no, takový pocit, to... jenom že je pomalej. Já ho restartuju několikrát denně, že pohoda. Takže kdy jdeme bránovat? A když jsem volal na, to, na tu podporu, a dožadoval jsem se toho, jestli někdo teda přijede, a jestliže to je teda u mě, tak ať se ulaskujeme jiný router, tak mi řekl ten pán, ne, vy máte v celku novej, to vám určitě technik novej router nepřiveze. Ale záhadným způsobem se to rozchodilo. Pán mi tvrdil, že dneska tady někdo v jednu hodinu byl, a že od té doby to běží, tak jsem se jenom tak jako podíval, jak se ten dotyčný dostal k nám na půdu, když já o tom nevím, ale evidentně tady prej někdo byl a rozchodil to, tak mu poděkoval teda. A šel jsem si po svým. A to je z Rýmařova, jo? Hm. A já mám jsou nějaký nasmluvaný tady v okolí, že jo, technik. No protože momentálně u nás tady je období žab, takže ono trvá se za dobrahy něco mezi 17 až 17 hodinami. To máte taky u vás tam ty cedule pozor žáby na silnici? No jistě, všude. Já jsem to někde viděl, kde jsem to jel do Prčic. Na Českou Lípu snad jsem jel. Od Mělníka a tam je normálně výhlubci právě normálně klasický trouhelník a v něm je prostě pozor žáby. No, to je hnedka za tím. Hnedka za Mělníkem. Druhá vesnice. No, a zhruba ty. Nějaký jméno do Polska, víš? Polských hranic. Na Bruntálsku. A na Šluknovsku hodně taky. Tam prej byla volka na Šluknovsku jako prase. A nemáte ty zubatý žáby, ne? My máme ty zubatý žáby, no. Co no, na Bruntálsku? Na Bruntálsku. Já jsem ti říct opět, že máš smůlu, že teďko říkali, že v Českém Švýcarsku to budou chodit policisti s návštěvníkama. Aby nebyl zase problém. Jako a ať on není návštěvník. Jestli myslíš, že mi nějaký policie zabrání, jo? Počkej, myslíš, jako, že opět je tam jako rekvizita, jo? Že tam dělá toho trampa. Jo. Placený na víkendy, ne? Taková brigáda. No, když si sednete k ohni, budete pít z bucera, a to je všechno. Jo. To je jako za Komančů, už nás budou nahánět všude. Jo. Už nás tam na... Jilko, můžu dívat, co děláte? Ty brdě, tak teď jsem vůbec nevěděl, co jsem zmačknul. Něco jsem zmačkal, začal mi couvat traktor, nešlo ho zastavit. Chyba mezi klávesnicí a židlí. Jo, přesně tak. No a on tam vyskakovalo, že to, že byla aktualizace. Já jsem, mě tam vůbec nic neskočilo a najednou se dívám. Furt, proč nemůžu najít server, já si 20krát jsem to aktualizoval. A pak jsem zjistil, že je verze 1.10. No to bylo ale už někdy v úterý nebo kdy, no. Jo, to stejně nebylo. Jo, ona byla ještě večera, no. Mě normálně načetla hra, akorát furt mi vyskakovalo dole, ne jako nějaký DLCčko nebo to, ale update, že? Pravo dole. Jenom, že aktualizujte hru a takový, že, na stránka. No a pak se najednou dívám, když ona je verze 1.10 a mám ještě 1.9.1. Kolik vás jde na tu 35-ku bránovat? 12. 3. Ještě tam je nebrány. Ale musím říct, že taky. Můj traktor má trošku problém tady do toho kopce s těmi bránama, ale jako, když krábu se tam asi. Jedu 6-7. Já jsem si ahoj, Peťo. Ahoj, zdravím. Tak co? Ahoj, Peťo. No, zkusím to, jestli to bude lepší. Co pak, Skadík, nemáš náhodou dneska svátek? Mám, stejně jako ty? Jo, dneska je Skadíka. Ty brďoši, já jsem se dneska rozbrečil normálně jak želva. No, já jsem to, teď jak jsi to zmínil, tak jsem to úplně zapomněl. Ale moje sestra, moje dcera, někdy před obědem s manželčinou kolegyní, která má dvě děcka, takže je vezme tady kousek do takový malý zoologický, takový, jak si tam můžeš hladit ty zvířata a tak. Takže tam jede s těma svýma dětma, jestli nechce jet s nima Kája, aby nehnila doma. Říkám, jo, jinak padá. A Kája, že jo, že si těší, tak odjela a byla v podstatě celý, někdy od 11 asi až do 4 byla pryč. Normálně přijela, já jsem jí šel ještě pustit do dveří a ona ahoj tati a proběhla kolem mě, ne, říkám, to mě nejde ani obejmout, proběhla kolem mě. No nicméně ta odjela, že jo, kolegyně, sedím na sedačce, koukali jsme s manželkou na něco a ona přišla vedle z pokoje a přinesla mi normálně v náruči moje oblíbené dvě sušenky, pak takový ty kyselý tyčinky, že jo,
ty pendreky takový kyselý a normálně dva kozly jedenáctky a je opět cože a ona všechno nejlepší teď k jedný odsud, normálně jsem se rozbrečel. Bylo tak krásně, já jsem si toho vůbec nevšiml ani, že to pronesla, ona byla fakt tak mazaná, že to prostě pronesla, říkala včep, že měla takový klobouček na hlavu, tak to schovala do toho. A do baťušku si dala ty piva, abych to neviděl, pronesla to do pokoje, tam z toho udělala jakoby dárkový balení a přinesla mi to, ne, já byl úplně vratej. Já jsem dostal hrníček a básničku od holek. Náš mladý, ten odjížděl na Inter, ten to teda nedrží, tak ten mi řekl jenom, jo, mimochodem, všechno lepší ke dní otců. A odjel. Říkám, já jsem dostal hovno. Já dostal hovno, akorát no, práci, dobrý, jo, od manželky, to hodíš takže na ten, dobrý. To hodíš na skalku, hope, to ale vám to normálně funguje, ta hra. Jo. Ne. Ale teď koukám, že mám zrovna tady nahoře, mi to ukázalo teďka 700 MS, že jsem měl na chvíli. Jo. Ale ustál jsem to. Mám běžně 30, 40, no. Dole, co to zase ten Ondra veze. Ale já jsem si měřil připojení na to a to mi běží dobře, jako nevím, to tady něco, ten server je nějaký dojebaný, já ho nemám rád. Já budu asi hodně často odjíždět, já to projedu. Asi si vezmu IFu, tam má větší množství, ne? Aha. Tak já si vezmu teda Vojto, jestli můžu IFu na vapnění. Ty jo. Mám 8000 na té vlečce a tam je, tohle jsem ani neudělám půlku. No co, půlku ani neobjedu kolo. Já budu klínej, ale půlky si dojet vždycky. Já co tady budu asi dopozit, či na tý 35, jestli s ním nepřejede teda. Jsme tady na učení. No to jedeš tady, tady do toho kopce. Nej mi pokoj, Vojto. Co tam tropíte? Záhonky. Tam není záhon ještě na 35? Ne. Aha. Orba vápno. No. A... Na řadí už není, jo? Na řadí už není. Mastku, Peťo. No už máme všechny vytažený brány. Jo. A 17 tam někdo jezdí s vápnem. Já. Jo. A ještě si vezmu, já ti půjdu pomoct. To mi to rozjelo. Jestli mi to pojede, tak ti jdu pomoct. A já si vezmu i fůj. Já jsem vlez do něčeho fialového. Já už normálně dvakrát puknu vedle na ten, na OBS, jestli tam není něco v chatu. Jestli někdo nepíše v chatu, ne? Jo. Já potřebuji víkend, abych si odpočnu. Víte, co to znamená, když se bezdomovci mlátí kartonovými krabicema? Ne, polštářová veta? Počkej, když já tady není ani rozmetadlo. Já ho mám, no. A co, ale dvě? Kde je druhý? V druhém je... Jo, druhý je na devíce na hnojení. Jo, Peťo, prosím tě, jsi přihlášen, ne? Nevím, ale vidím tady miliony. Tak musím tak být přihlášený. Zkus tu devítku pozbírat, prosím tě, je hotová. No počkej, to musím se přihlásit jako správce, abych to pozbíral, jo? Ne. No. Nemusíš. Ale ne, je to bílý, nejde to sebrat. Někdo to sebral. Kdo to byl? Nikdo nejsme. Já to. Ne. Aha. Ty manažer nejsme. Mhm. Já nic nemůžem kupovat nic. Ale klidně možná jako ten pátý kůťas asi jako užijem, ne? Při ploše týhle těch polí a při tom počtu, kolik už jako máme. Jako nemůžem nic, jo. Tak na co sem chodím, když nemůžu nic? Tady máte všichni stejný práva? Nemáme už. Teď už nemáme, jo, teď to slyšíš. To, aha. Nás musí někdo povýšit. Tak počkej. Ono to je nahraný znova, že odkud tý vinici. Aha. Musí nás někdo povýšit na managery, nebo jenom na negery? Jenom negery. Na hokery. Neříkejte to. Jenom negery. Neříkejte to. Ne. Ne. Počkej, ono to jede, nahráváte, nebo co? Jo. Ano. Za to pan YouTube dává dost slušný banán. Dobrý. Za tyhle slova. Ahoj. Co říkal? Jaký doktorský pindy. Jo, to se bavil s tím, ne? S Vítkem, nebo? S kým se loučil? Ahoj. Máte všichni normální manažera, jo? Tak žádný výhovorky. Jako boxuju prostě, musíš mít manažera, že?
Já nic nemám, já se tady dívám, nic nemám. Pustil jste aspoň někdo z dílko? Pikovi. Ne, já jedu něco jiného, mě nemusíte. On jde Roblox. Jo. Tak, přesně. Jo, zase sověty, já jsem si říkal, co je příčinou toho důchodového věku. Ne. Jak to, že nejseš na LHčku, to vždycky věděli, ne? Ty jsme hráli? Jsme vyhráli proti... Ty by to bylo dobré. Za 45 minut bylo vymalováno. Nějaký Holanděni nebo Kihovier nebo co to je zač. Takže kdo přišel později k videu, tak ještě jednou ukážu, že máme ten mod na přidání vlastního merče do hry. Vzadu nápis, zepředu naše logo. Tyhle vrány se mě lekly. Ty máš nějaký načipovaný, ne? Vojta, že jo? No. Tak on mě vždycky všechno. Vždycky všechno čiplí. Vomeň si na jeho auto Fetom, FTSku. FTS, jak máš všechno nečipovaný, aspoň na 15 000 koní. Ježišmarja. To ten skadík. Tak budem měla tam hodně 370 IVkem. Co skadíku? Říkám to jenom já, jezdím ve desku 370 IVkem. Jo. Neboj, já jezdím taky reálným automat. To pak nemusím hrát, aby to mělo 15 000 koní. To je blbost. A jak dlouho já jsem jezdil Magnumem? Fuj. Jak jsi to říkal, auto špinavých rukou? To jede jako kráva. Auto špinavých rukou a prochnutý papíru. Jo. Ty mě nejezdí s Magnumem, já jsem si nemohu zapamatovat, jak se to říká, tak když jsem si to asi ozvěžil, tak já se na to příště zeptal, až je. Bacha, jsi nedostal do těch ztracených botů. Taky. Tak si zjistí, co mají v úrazovce večer k večeři, jo. A pak je porucha na tři, man, porucha na tři, dá. Holandská liaska, DAF. Mně se stejně nezlíbí to na ten Mercedes. Duševní hornista, řídí Scania, že? Slepice, zase Scania. V 8 vyjedu, ve 12 servise, ve 4 na vlak. Mercedes. Nejlepší. Nejlepší, jo. Pepe, jestli ten Vojta už je za horizontem? Vyhle napadá Ondru. To bylo úplně nesmysl, ty vole. Co to žere nějak rychle? Vojta, Fordem tam, vlakem zpátky. Ano. Když není onej pod, není v něm. A Iveta je co? Italská liaska. Trošku skorodovaná italská liaska. 2 roky a v pátek jsme ty vrtávali šrou, protože byl zrzlý jak svin. No a taky Iveko nejezdí daleko, kamion chudý. Beru. Souhlas. A teď jsou rozvidět ty nový Iveka, oni asi jsou levný. Je to tež nějak blbý. Je kupujou, taky už jsou bez zrcátek. Iveko, já furt zrcátka, ještě nezrcátka. Ivete to bez zrcátek bych řekl. No a nebyla to ještě na podvalu, že to vezli a měl hezky splupený? Ne, normálně na provozu. Měl tady nebyl nebyl OKáčka, tebe, ale nebyl teda OKáčkovej. Iveta ne. Má. To byl si DAF, ne. Ne, to byl tady jezdí DAF, jasně, ale tohle mělo mé napsáno vepředu Iveta. Ne, Iveta, Iveko. Servy má Mercedes, DAF a Man. Volvo taky udělá zrcátko. Ale tam nevidíš kamery, protože on je má hned, on je má pod oknem, dole.
jenom takovej, takovou bublinu. No Volvo taky už dělá kamery. Volvo tam má prototypy s kamerama, no. No a řekni nám, jak bylo v Turecku. Kromě toho chlastu máš tam nějaký zážitek hezký. Jo, ty... Měl jsem asi 7 různých verzí Kuba Libre. Kromě chlastu. To asi to hned vem. Kromě chlastu. Jakože to tam pančujou, nebo se jich tam vyrábí tolik druhů? No jo. A už jsem se rozhodl třeba, že tam ani, že Kuba Libre tam vůbec nemíchají. To mi řekli 6. den, potom co 6 dní, nebo 5 dní předtím jsem pil neustále Kuba Libre. Tak mi řekli, že to tam nikdy nedělali. Jak teďka teď blbnou MSka. Já to mám nepoužitelný. Ale tak jako zhruba 30, to je docela dobrý. Na 50. Mě to taky teď jede kolem 80, mám to rozjebaný. Mám 30, jinak to jede normálně 15. No, tak ty to máš načipovaný. Vy všechno. Jo. A chceš taky nějaké ty čipy? Určitě. A já jsem říkal, že jako blbý. Že prostě z toho bránování nic nemáme, no. Jakože prostě vlastně nic neuleješ, jo. No to jo, naftu jedině. Hlínu. Velká vola. Hlínu. Naftu, no. Velká pry. Jako jo, v tričkách, v zimě, v březnu. Snad si topíš, ne, v tom kabině. Já myslím, pravda. Že ten Zetor topil jako krála, akor takhle toho kopce. Mě jde úplně všude stejně, ani ne kučka. Já si pamatuju, když jsme byli malý kluk a měli jsme 120, tak tam jsme v létě jezdili permanentně s vodeřejma okýnkama, protože táta topil, aby chladil motor. A my jsme jezdili s okýnkama vodeřejma. Tak tam měla aspoň 120 chladič vepředu. No, tisícovky měly vzadu, veď? No, stovky taky. No. Stovky taky. To jsme neměli. To bylo v podstatě my jsme měli Trabanta, ten chladič neměl. Tisícovka. To jsem koupil od kluka za tisíc, ne za tisíc, za 500, tenkrát v hospodě jsem to od něj koupil. A byl jsem mladý kluk blbej, vůbec mi nedošlo, že k tomu potřebuji nějaký techničák a takovýhle. Do dneška nevím, kde to ukrat, nebo co to bylo za auto, ale já jsem s tím jezdil. A když mě pak zastavili policajti, tak mi v podstatě řekl, že to není moje auto. Protože po mně chtěli doklady a já jako, že cože, jaký doklady? No tak nevím, kde to auto skončilo. Cože, dýčák, a to musím mít dýčák. Ne, já jsem neměl, bylo 17, že jo. Právě. A z toho jsem měl průse, jo? Ne, to bude ten místní, že jo. Jenom se divil, kde jsem to auto vzal, že jo, jak jsem řekl, že mě půjčil kamarád, tak mi řekl, ať zase rychle tomu kamarádu vrátím o tomu. To je dobrý. To byl nějaký Štefan místně, ne? Pak jsem si říkal, že budu už obezřetnej, přikoupil dalšího vozu, tak jsem pro jistotu koupil Opel Omegu od taxikáře, že jo. Takhle on to byl táta mýho kamaráda, který mě přesvědčoval, že to auto je naprosto v pořádku, samozřejmě. Protože mu to řekl ten táta, logicky. My jsme byli všichni mladí kluci, že jo, taky o tom věděl kulový, že jo. Ale táta říkal, že je úplně v pohodě to auto. Říkám, tak jo, tak já se vezmu od ní. Že třikrát obětá země koule. Byla past jako prase, ale jezdil s tím Prahu, že jo. Celý dny podle žemních koskách, že jo. Dalo mě to tenkrát raketku, no, než jsem to dal dohromady, jak jsem to nasypal jako prase. Pak jsem takhle v noci jel z diskotéky a potkal jsem taxikáře, který se otáčel v křižovatce a nepodíval se do zrcátka a poslal mi to tam, že jo. Takže jsem ho narval přímo takhle na bok, vyskočil mi motor a bylo po autě. Zlatý Trabant. Koukám modro, že potřebuješ taky vápno do vinice. Jo, jo. Dobrý, ten kopec ale nahoru vždycky to zatrestí. Všude ne? Ty už asi něco máš hotový, jo? Nemám. Nemáš? A tadyhle to je jedna půlka, mi to ukazuje OK. No ale tam jsou dvě hlíny, víš? Jo. No, jak se mění ta mapa těch druhů zemi, že jo, tak... Cože bude na to 30 tady?
Nevím, kterou děláte část. Myslím, že to je Ačko, jestli to je teda postupně takhle od zleva. U lesa. To děláte Bčko. To je Bčko, že? Jo. Tam přijde Čirok. Měli jste dělat 35A, to je nahoře. No já potom. To je jedno. Musíte to udělat stejně všechno. Jasně. Jo, on Čirok je to nedoděláte. No. Hm, tak to se omlouvám, to jsem já sem najal, jsem 35K a myslel jsem, že to je jako braný AB, jo. Ale myslel jsem, že nevšiml jsem si, že ještě nahoře je jedna část. Nevadí. Stejně to musíte udělat všechno. I to Cčko, tam přijde OS. Jo, tak teď jsem měl 1000 MS. Super. Mm-hmm. Něco nám tady dobře lítá. 33. Vojto? Máte, nebo ta je taky ještě jenom povápněná? 33. Jo, tamhle vidím, to je, tamhle tam je ta nudle, ta taky povápněná. To je taková nudle, no, tak tam taky záhon, tam bude taky kukuřice. Ondro? No. Tak by sdílení? Ne. Když to odpojit normálně kvečkem. Jo, jestli myslíš na IFE, tak kvečkem odpojit, no. A to jsem jediné nezmačkal, ty vole, všecko jsem mačkal a kvečko ne, po sedmě na oleza. A myslím, že se to dělá z kabiny, ne? Jo. 2500 MS. Mhm. No, 80. 20. A mě to pak tak vždycky spadne na 40, 40. Na 30, to jako jo, ale... A něco to tu brutálně haže. Lítají tam nějaký špičky takový protivník, který to... Teď má 19, 20. To v těch vinicích. Ondro, zbourat. To není vinice, vole. No to nemá vliv, vole, na Itálii bylo tři prdele, vole. Myslíš na originál. Vliv na funkci? No, vinice, ty vole. To úplně jedno, myslíš, že to v originále staví jinak ty vinice, staví úplně stejně přes tohle 100 do té mapy. Mm-hmm. Jo, to je jasný. Ne, to nemusí být nic. To šlo normálně. V tom případě se to může skadík. Teďka posledních, já nevím, 10 minut asi. No, tak já ti budu pryč teda. No určitě, jak jsem uvádný, to mi teká. Protože to je turecký internet. Turecký internet. Ale že ty si přehodil server na Turecko. Jo, přehodil. Jsi tam udělal kámoši nějaký, jo? Lepší mi jste řekl, že mám tam přibyla na mapy mešita? Jo. Jo, a já jsem myslel, že to je vodojem, ale ono je to mešita, jo. Ne, ale nějaký člověk by měnil volant, ale nebyl jsem dobrán. Jinak byl game over. No. No, musíme se vždycky modlit, že jo, v pravej čas. Jsi 4x nebo 5x denně, nebo kolikrát vždycky jít. Padá server, něco si přeji. Ješito, už to máš ušito. Hele, paťáčku, to by to je dobu, máš seš mě? To máme stejný traktor. On to není to malý tavnice. Ale malý, to má 14 hektarů. Nebo pravený brány třeba může mít. Jo. Nebo traktor. Je to jeden nejrychleji. Tak traktor je jeho, za to si může sám. To opravený. Tak to je taky opravený. Jo, přátelé, ale mě to se a jdu spát. Dobrou. Dobrou hobby. Dobrou hobby. Jde mi to tak velice podobně, no. Možná maličko rychleji celé. Přibližuju se. Jestli se přibližuju, tak velice neznatelně. Takhle ve čtyřech to docela odsejpá, veď? Co? To docela mizí. No, ještě tam uděláme tu chmelnici a bude. Chumelenici. Neviděl jsi? To se ještě nestíhá si, veď? Video z toho. Bo to bylo na streamu ve středu. Jak jsme zapadali sněhem, že v tom nešlo jezdit. Tak jak jsme si mysleli minule, že tady uklízíme sníh, víš, tak to byla jenom první várka, a pak napadne ještě jedna vrstva. A normálně se ti boří traktor do kolejí. Pátek teďko. A pak ještě jedna.
Ne, můžou být tři, to mi neříkej. Vole. Podle mě to byly tři dokonce. No teď špatek to bylo. Mě to nešlo na brzdy. Ty vole, tak... Mě jde na záda, ty vole. Jo, no, teď si říkal vlastně na záda. Jsi jako věď mi na záda. Jo. Kadíku, co ty trička, koukal jsi na to? Ještě ne, já ti napíšu. Už mám myslím od všech. Ode mě nemáš. Já nevím, kdy si říkáš, že by to byl taky žádný. Já to teď neumím najít, kde bych ti to napsal. Tak vzhledem k tomu, že v té roomce s merchem se píše, kam se to má poslat a máme na sebe Discord i třeba. Tak na Instagram. Ne, tam ne. Ať to mám aspoň na dvou místech. Já už si musím začít psát i do té tabulky pro koho je co, protože tohle je teďko tolik, že bych, pak to přijde v balíku a já přemýšlím, komu jsem co slíbil, že jo. No, a pak je s tebou sobrová komunikace a ty začneš s tebou začneš něco řešit. To měl v mailu, tak jsem si a ty jsi schopný mu napsat půlku informace do mailu a druhou půlku informace do Discordu. A pak mi napíšeš na Messengeru, jestli mi to přišlo. No. No. Je to Monziko, je to nejedete, rozumím. Nejede, no. Když jsem to měl v mailu, tak jsem si označil ty objednávky hvězdičkama a pak jsem prostě proklikal těch pár mailů. A tak když to mám hrát něco v mailu, něco v Messengeru, něco na Discordu, už jsem si to tam rovnou napsal do toho. A to ti takhle nejede celou dobu nebo jenom do toho kopce? Jenom do toho kopce. Mě to jede 12 kopce. Ty máš nějaký načipovaný, ne? Taky. Kdo se jezdí mojím fastrakem? Že jsem načipovaný. To je muž nikdo. Já nevím, proč to jede sedou, když to předtím mám normálně. Jo, to je karate káčku, jo? Fastrak. Jo. No, tvůj fastrak je pořád ještě zaparkovaný u BGáčka v Kopřivách. To je pravda. Ale není, je na dílně, kdybyste se dívali kolem sebe, tak to víte. Já už mu přeje. Já jsem chtěl trošku poškádlit a ty jsi mi to takhle vyplát. Ale nerozumím tomu, ale pořád to nejde. Jo, už to je, 12. 11. 10. 12. Tak už na obdraví tady to furt ukazuje. No krásný, to máš, to tvůj South Fork, tam už bydlíš v tom baráku už. Co? No jo, ano v tom. Já bych čekám jenom nějaký S-kový Mercedes, jak mu tam stojí. Zaparkovaný. Kde jen neděl? On tam čurák nechce řadit, vole, tak proto, vole. Ne, piano, nový S-kovej, úplně samej. Samej displej, počítače, komputéry. Komputéry. To bych nechtěl, ty vole. Proč? Ale, Varka z Barka. Takový přejezd. Má ti máš ty dvě na tom Barka, co máš i ty dveře zrezlý. Nech se pomalu otvírali. To až kubalo. Na zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví. Na zdravíčko, na zdravíčko, na Milana. Jo, na Milana. Co se staví? A víš co? Já tě tam pustím. Víš co, Sašo? Ti do prdele. Přesně. Dobrý kozačky. Ty podívej na svoje, ty vole. Deskrávali taková normální rotinka. Oninko, složenky pěli. Pane Hanák, vy tady na mě číháte. Má tam hopik někde vápno u sebe? Taky by tam mělo být. Jsi tam? U hopika není vápno. Ne? Podle mě není. Aha. Ne.
tak mu normální rodinku. Od té doby, co tam dělá Vojta, tak tam není vápno. Ale bylo tam původně. No, tam není větší. Tak, musíš jet až na středisko. Nebylo tam náro v těch boxech jenom? Ne. Tam není čtvrtka větší z toho už. Musí tak něm být plánovat, ale... ne, takovou normální rodinku. Ne ten starý seriál. No jasně, teďko s Mádlem. Lepší. Prende, no. A jen to se no chceš? No jasně. Ještě se něco vejde, ne? Do trojky, do skladu. Asi jo. Ani. Je tam špatná kvalitu, jo. Jak mu tam vyhazovala ty věci z balkonu. Marto, kurva! Pohru, na tu kukuřici máme furt jenom tady ty kastroly, jo? Nebo... No nevím, tak chcete koupit větší? Ale nevím. To je jedno, tady to něco. Z toho se ještě nedá sejít teď kukuřice. No díky vám. A jenom koukám, co tady máme. Můžem koupit větší, mě to jedno, si řekněte. No. Prachy, co je? Přátelé a kamarádi, my se s vámi pro dnešek rozloučíme. Si to tady dozáhunkujeme za kamerou. Mějte se báječně, děkujeme za sklídnutí a u dalšího vrejka nebo příště s náma na streamu se budeme těšit na viděnou. Čau, čau. Ahoj. Mějte se. Ahoj.